A tady má paní inženýrka Hana Landová, předsedkyně sekce územního a regionálního rozvoje Hospodářské komory České republiky. Prosím. Dobrý den, děkuju. Především děkuju za pozvání. Já bych chtěla začít ten příspěvek, který se jmenuje Hypertrofie stavebního práva, jednoduchou otázkou, kterou věřím, že si nepokládám jenom já sama, ale že si ji pokládá spousta občanů této země. Pokud by kdokoliv z vás se měl stát stavebníkem a pokud by kdokoliv z vás jako občan této republiky měl přijít na úřad a zeptat se, co vám mám předložit, abych si mohl postavit třeba rodinný dům, mě by zajímalo, jaký úřad by vás napadl a kam byste se obrátili. Já můžu položit ten dotaz, můžeme klidně i nějak hlasovat, ale já ve svých dotazech jsem vždycky dostala odpověď, že by se zeptali na stavebním úřadě. V okamžiku, kdy budu pracovat s tímto předpokladem, a můžem říkám potom pracovat s jakýmkoliv jiným, tak jsem položila stejný dotaz na tehdejší, dnes již odešlou paní ředitelku stavebního řádu Ministerstva pro místní rozvoj. Zeptala jsem se jí, co by měl stavebník předložit například, když bude chtít povolit ten rodinný domek, ale už jsem předesílala, že těch stavebníků může být celá řada a vůbec nejsou soukromí. Můžeme hovořit třeba o bytovém domě stavěném obcí. Jakoukoliv obcí, protože tady je řada politiků, tak určitě zastupují i nějaké obce, které chtějí něco stavět, třeba školu nebo bytový dům. Tak co mají přinést na ten stavební úřad za dokumenty, aby dostali to povolení, protože v tom stavebním zákoně, tak jak je dneska napsán, se to opravdu nedočtete, rozhodně se to nedočtete v té podrobnosti detailu, který potom ten úřad přezkoumává a zaznělo tady od předřečníků celá řada jaksi výtek, že dokumentace jsou necelé, neúplné, špatné, chybí jim celá řada posudků a celá řada detailů a tak dále. Nelze s nimi dále pracovat. A ta paní ředitelka mi tenkrát odpověděla větu, která mě velice překvapila a říkala, to já přece nemůžu vědět, to já se přece dozvím až v průběhu řízení od dotčených orgánů. Já se omlouvám, ale paní senátorka Saitlová si určitě vzpomene na naší diskuzi před několika lety, kdy mi říkala, já bych vám nepřála, abyste byla někdy v pozici občana, který má problém s tímto státem a potřebuje nějaké zastání. A já jsem říkala, že teda doufám, že ho nikdy potřebovat nebudu, a protože věřím, že ten stát se vlastně svých občanů zastává dobře. A dneska, když se zeptám, ví někdo, kdokoliv tady z té místnosti, jaké teda všechny dokumenty je nutné předložit, víte, kde to zjistíte, kde se jako dočtete, jaké všechny dokumenty máte předložit? Já se myslím si, že když nechám hlasovat, tak asi jako se mi nepřihlásíte nikdo. A můžeme to zkusit, nevím, jestli se to smí. Smí se to určitě, můžeme hlasovat. Tak prosím, kdo ví, zkusíme jenom. Dobře, takže. Tak až budu chtít stavět, tak se potom začnu pítit, ale proč bychom se potom viděli teďka, kdo volá. Děkuju. Takže nemyslím se. Děkuju. Ten první dotaz měl, kde se to dozvím, mám se to dozvědět na stavebním úřadě. Odpověď těch lidí, kterých jsem se ptala. A ten stavební úřad to dneska bohužel neví, je to právě tím, že vlastně skutečně těch požadavků v různých právních předpisech na stavby je uvedeno strašlivá spousta. Jsou v zákoně o archivnictví, jsou v zákoně o ochraně přírody a krajiny, jsou v mnoha dalších a dalších zákonech. To kolečko oblíbené prezentovala paní ministryně mnohokrát a prostě každý tuší, že ten systém a ten strom těch zákonů, že je vlastně každý z nich svým vlastním životem. Bylo tady taky od předřečníků spoustukrát řečeno, že se ty předpisy neustále mění, že než se vlastně jako něco zjistí, jak to má fungovat, tak se změní, ale řekněme si zcela otevřeně a upřímně, že se navíc ještě dneska v tomto systému mění nezávisle na sobě. Nikdo neprovádí žádnou kontrolu, koordinaci a nikdo nesměřuje k tomu, aby zjistil, zda vlastně jsou nebo nejsou kompatibilní. A to děláme si
Ne. Pardon. Jestli můžeme reagovat po příspěvku, ještě prosím, 3 minuty na příspěvek. Mně se hrozně líbí, že tady vždycky jsme nechali všechny řečníky domluvit a tu kulturu jsme jako měli, ale asi mi to nepřísluší hodnotit, takže se omlouvám za své hodnocení. Já jsem dneska tady od někoho z přítomných slyšela krásnou paralelu se zdravím a s odborníky na zdraví. Pokud bych byla nemocná, mně osobně by bylo příjemnější dostat všem vyšetřením v jedné nemocnici, než objíždět každého doktora separátně a trávit tím dny a týdny času. Ale pokud budeme se dívat i na tu druhou stranu, na tu čitelnost, na tu transparentnost, o které tady také bylo mnohokrát hovořeno, tak přece musíme dospět ke stejnému závěru, že transparentní řízení může být jenom za předpokladu, že se jednoznačně a jednoduše dozvím, co konkrétně mám řešit. Ona se tím stavebníkům pořád přikládá ta jakási psí hlava, ale pojďme se podívat na ten svět trošku i jejich očima a pojďme si říci, že já například nevnímám tady z toho trojúhelníku, který vyšel jako závěr za správný závěr, že stavebník má jenom soukromý zájem. Stavebníkem je opravdu i ta obec, která hájí zájmy občanů. Stavebníkem je i ministerstvo dopravy, které hájí zájmy dopravy a věřím tomu, že hájí zájmy České republiky a že to je veřejný zájem. Myslím si, že tady v těch příspěvcích zazněla celá řada věcí, které vzájemně koledují, že v tom zásadě není jasno nikomu z nás. A cílem toho stavebního práva by mělo být udělat právě v těchto věcech jasno a nastavit jasná, jednoduchá pravidla, která jsou čitelná pro všechny. Nemohla jsem se ztotožnit ani s tím závěrem, že veřejný zájem hájí politici. Omlouvám se všem politikům, ano, zcela jistě některé veřejné zájmy hájí a o tom je sepsán zákon o obcích, ale zcela určitě nejsou nepodstatným obhájcem veřejných zájmů například právě orgány životního prostředí. Já doufám, že se s panem náměstkem shodneme. Stejně tak orgány, které hájí ochranu památek. Není to jen politik, kdo hájí veřejný zájem a není to jen stavebník, kdo má soukromý zájem. A já bych chtěla říci, že k současnému návrhu toho stavebního zákona Hospodářská komora vyčítá vlastně v zásadě jednu věc, která zatím nebyla nějak zohledněna, protože se neúčastnila vůbec žádného připomínkového řízení. Proběhlo tady několik stížností na to, že to připomínkové řízení bylo jaksi málo rozsáhlé, tak Hospodářská komora nebyla účastná vůbec a tady už bylo vidět, jak se změnil text toho zákona. Tak bych chtěla říct, že v zásadě by mě zajímalo, jestli někdo je schopen z toho zákona vyčíst, kdy ten stavebník získá to povolení. Já jsem se dozvěděla pouze o některých úkonů, jak dlouho mají tomu úřadu trvat. Ale v zásadě, pokud to srovnám s podáním daňového přiznání, tak u daňového přiznání taky v zásadě nikoho nezajímá, jak dlouho to daňové přiznání vyplňuji. Ale zajímá stát, kdy ty daně zaplatím a kdy ho předložím. Občan tyto povinnosti má, musí je plnit a pokud je neplní, tak dostane sankci. Já jsem se přiznám tomhle žádnou odpověď tomto textu na tento dotaz nenašla. A nenašla jsem ani odpověď na dotaz, který si myslím, že by byl legitimně vznesen kterýkoliv z politiků. Za jak dlouho budeme mít územní plán, například od té doby, co se rozhodneme jej pořídit. Územní plán můžeme se bavit o nějaké míře podrobnosti, jak tady naznačil pan Dienstbier. A může být určitě velká diskuze o tom, co všechno má zohledňovat. Určitě mu patří ta výsada a skoordinovat jednotlivé zájmy, ať už jim teda budeme říkat veřejné nebo soukromé, nebo jakkoliv je nazveme. A určitě má být výsledkem nějaká dohoda o tom, jakým způsobem se v tom území bude dále postupovat. Ale našli jste například odpověď v tom zákoně na to, kdy ten politik, a předpokládám, že každý politik chce své zájmy realizovat ve svém vlastním funkčním volebním období, je schopen od toho, kdy zahájí ten konec, jak si dotáhnout.
A ještě si dovolím jednu malou poznámku. Ono je to stejné o té diskuzi o stavebním zákoně a stejně tak to bylo zaznělo i na legislativní radě vlády. V zásadě ono by se dalo dále třeba dalších 7 let o tom návrhu diskutovat. Možná by to bylo relevantní, možná by jsme dospěli k objevení spoustu dalších problémů, to dneska asi nikdo neví. Ale současně tam také zaznělo, že v zásadě by měl být legislativní proces tak jednoduchý, aby vláda dokázala v rámci svého volebního období, aby naplnila sliby, které dala voličům, nějaký zákon navrhnout, zpracovat a schválit. To 7 let bohužel není, volební období je tady 4 leté a v zásadě ani žádný politik dneska nemá šanci stihnout ty své volební sliby těm občanům realizovat. Děkuju. Tak děkuji za příspěvek. Jestli tady reakce, paní senátorka chtěla reagovat, nebo pan doktor Dinsbír má dotaz. Prosím. Já se omlouvám, ale já jsem byla vyzvána, oslovena v rámci vaší řeči, proto jsem reagovala takto. Děkuji. Pane doktore, prosím, jste měl dotaz? Dobře. Je tady prosím nějaká reakce bezprostřední na tento příspěvek? Jestliže ne, tak půjdeme na další příspěvek a debatu si necháváme na závěr.